minulých dílech jste viděli. Takže je to uzavřené, ano? Ne, to není. To, že jsou nějací dva pěšáci ve vězení, nám rozhodně nestačí. Jdeš za synem, který pašuje historické památky! Takže ty opravdu věříš, že to udělal? Mami, Buraka chytili na letišti s historickými předměty, tak čemu nemám věřit? To je káva, Firdevs? Ano. Nedám si. Proč? Slíbil jsem Šeherezádě, že nebudu pít kávu. Dáte si bylinkový čaj? Ale té novinářce to neprojde jen tak, Melek. Nebojte se. Řekněte sestře, ať je klidná. Jak to? O to se postarám já. Děkuji vám. Uklidni se. Něco jsi určitě schovala. Prosím tě, nerozčiluj mě. I kdybych měla, nic ti nedám. Ty místo toho, aby si stál za mnou, šel si za panem Burhanem. Sedni si, děvče. Stalo se něco? Kenan Karabáš je v Dubče. Ukrývá se na farmě Nizematina Demira. Skvěle. Sabahatine, neznali jsme se a neznáme se. Myslíš červenec? Cože? Do července to nevydržím. Červen. 16. červen, sobota. Ne, to bude dobrý. Ty jsi zbláznila. Jak dobrý? Kde je telefon? Kde máš mobil? Kam chceš volat? Ali Kemala. Televize Nova uvádí Tisíc a jedna noc. V českém znění Jan Šťastný, Kateřina Lojdová, Filip Jančík, René Slováčková, Marcela Nohýnková, Jan Vlasák, Petra Hobzová, Hana Igonda Ševčíková, Martin Sobotka, Růžena Merunková, Zuzana Hikišová, Vojtěch Hájek, Radana Hermanová, Karel Richter, Jindřich Žampa, Anna Marie Šedivková, Aneta Talpová a další. Zvuk Michal Kraus. Produkce Martin Kott a Marcela Bártová. Dialogy a režie českého znění Marek Tomažič. České znění v DV agentuře SRO v roce 2011 vyrobila CET21 společnost s ručením omezeným. Benu je opravdu dobrý člověk. Moc dobrý. A nezaslouží si, jak se k ní lidé chovají. To mluvíte o mně, Šeherezádo? To ne. Nemyslím to špatně, ale... Mohl byste být trochu chápavý. Ale proč mám být chápavý vždycky já? Pořád něco očekávají. Mám Benu. Burak. Ale Benu vás hrozně miluje. Už jsem z toho unavený. Každý ode mě očekává pochopení. Ano, rozumím. Je pozdě. Raději půjdu domů, Kán na mě čeká. Dobře. Pěkný večer. Já miluji tebe, Šeherezádo. Tebe. Thank you.
Pozor. Tak, a už je to dobrý, už mě nechte, pusťte. Neopustím tě, bála jsem se, že se mu něco stane. No tak to vidíš, děvče zlatý, postavím na čaj. Tak a tady si lehni. Nelehnu si, to je dobrý. Ale miláčku, je ti dobře? Ano, ale se. Co řekl doktor? Ať jsme opatrní. Se zvedáním těžkých věcí je konec. Tak dobře, Alike, ale už to neudělám. Je mi dobře, neboj se. Tak běž, jdi už. Nejdu. Zůstanu s tebou. Ale to nemůžeš. Nebudeš tady přece sama. Já nejsem sama. Sivgi je tady. Zůstanu tu s ní. Prosím, jdi už. Nechci jít. Chci zůstat s tebou. Ale... Takže jsi přijal předsednictví? Musel jsem. Netlačila na mě jen Jasemina, ale i Kerem. Dobře jsi udělal. To předsednictví ti sluší. Vážně? Mhm. Ale budou i volby, že? Ano, ale je to jen formalita. Bojíš se? Ano, hrozně se bojím bouřky. Neboj, jsem tady. To nic. To nic, nemáš se čeho bát. Už se neboj, neboj. To nic. Ty jsi byl za tou ženou. To se vůbec nestydíš. Odejdeš si od stolu, u kterého sedí celá tvá rodina a bez špetky studu si jdeš za tou ženskou? Jsem nešťastný. Moc nešťastný. Nejradši bych zemřel. Nech mě odejít, můj život už není životem, pochop to, takový život nechci. Alike, malé. Nech mě odejít. Já přece kromě dětí v tomto domě nikoho nemám. Když půjdu, tak opustím pouze je. Ale mám mámu a jen to mě trápí. Prosím, nech mě odejít. Prosím! Thank you.
Kereme? Dobré ráno. Dobré. Máš divný hlas, spal jsi? No, já jsem nemocný. Nemocný? Co ti je? Nastydl jsem. Jak to? Víš co, vezmu tě do nemocnice. Ne, ne. To Seš si jistý? Není to až tak vážné. Dnešní porady se nezúčastní. Poradu vyřeším, jedu k tobě. Nemusíš chodit. Budu končit a... Trochu se prospím. Ach jo. Nedávej mi čaj. Odcházím. Kerem je nemocný? Mhm. Nachladl. Paní Nurhayat, opozdím se. Vyřiďte to, prosím, na poradě. Proč jste mu dovolil odejít? To, co jsem měl dělat? Řekl, že je tak nešťastný, že chce zemřít. Člověk jen tak lehce neřekne, že chce zemřít. Nejlepší bude rozvod. No jistě. Nemůžeme je nutit, vidíte, že to nefunguje. A co ty děti? Navíc, jestli to není velký hřích. Je to hřích. Ale co dělat? Pokud mu nedovolíme ten rozvod, ztratíme i jeho. Bože můj. Fizu, Fizun. Kdyby se na něj alespoň někdy usmála a řekla mu něco milého. No ale nesvalujte vinu pouze na Fizun. I my na tom máme svůj podíl. Co? Fizun jsme mu vybrali my. My jsme mu řekli, ať se s ní ožení. To my jsme ho zničili a my si to odpíkáme. Seval? Tak co, máte plotu? Bohužel ano. Ale doktor říká, že to bude dobré. Zajdu za ním. Ale ty toho máš taky hodně. To nestojí za řeč. Kdyby něco, dejte mi vědět. No jistě. Ještě jednou ti moc děkuji. Dobré ráno. Dobré ráno, pane. Kerem se necítí dobře. Dnes nepřijde. Poradu, co máme se staviteli, odložíme. Jistě. A snad to není vážné. Nachladl. Prosím, kávu. Jistě. Synu, proč si nevypil ten džus? Nechci. Ne, Kereme, musíš se o sebe starat. Pojď se napít. Já nechci, mami. Kereme, máš nějaký problém? Nemám. To ta věc z Benu? Ne. Kdepak? Tak se na mě zlobíš kvůli Burakovi? Co to s tím má společného? Proč bych se měl na tebe zlobit? Ale vypadáš smutný. Jsem nemocný, chápeš? Mám horečku. Prosím, nech mě. Chci spát. Dobře, prospi se. Jedeme pozdě. Jenom klid. Uvidíme, zda ti z magistrátu přijdou včas. Tohle není dobré. Na takové setkání si nemohu dovolit přijít pozdě. Všechno musí být přesné. Všechno má svůj čas, Benu. A čas ten nikdy nezastavíme. Víš, kdo by to byl řekl, že Onur se ožení. Ale když nastane ten čas, tak se dva lidé najdou. Nemůžu se dočkat jejich svatby. I kdyby byl Onur můj vlastní syn, tak bych se tak netěšil. Máš pravdu, ale už se to blíží. A teď je řada na tobě. Máte už i vy datum? Doufám, že uvidíme vaši svatbu. Sníme to u stolu. A, žádné vstávání. Co řekl doktor? Týden budeš v posteli. Ale dí, mně už je dobře. Ali Kemale? Mami. Přijdu si pro věci. Synu, promyslel jsi to. Ničíš si svůj domov. O jakém domově mluvíš? Vždyť je to peklo. Synu, nedělej to. Mami, prosím tě, nebudeme to už řešit.
Přijdu a ať tam není Fizu. Alikem, ale... Mami, prosím. Ale jak mohl tak prochladnout? To se stává. To ta jeho jachta. Tam nastydl. Seval z toho nemá radost, že žije na jachtě. Rozhodl se tak. On to tak chce. Je to hloupost. Pro vás už vůbec není důležité to, co vám říkají matky. Vidíte, už jste vyrostli. Tím mi něco naznačuješ? Ne, co bych naznačovala? Mami, proč jsi taková? Pořád podrážděná. Plná sarkazmu a trpkosti. Onure. Myslel jsem, že už je to za námi, ale ty se pořád k tomu vracíš. Tak už se smíř s tím, že si beru Šeherezádu. Nic přece neříkám, Onure. Mně přece stačí, když budeš šťastný. A Šeherezádu jsem už dávno přijala. Hurá, ale byl bych raději, aby ses i tak chovala. Burčin. Andílku můj malý. Proč tohle děláme? Máme takových problémů a jdeme nakupovat. Pořád se ptám, jak to jen s vámi dvěma dopadne, Fizu. To se ptáš mě? Promiň, ale já jsem neodešla od stolu, abych šla za jinou. Tak proč se ptáš mě? Poslouchej mě, Fizu. Jste oba nešťastní. Co pak tohle je život? To díky Alikemalovi. Takhle vám uteče celé mládí, děvče moje. Je to škoda, ale... Když vám to nefunguje... Ano? No, myslím, nejlepší bude bez dalších komplikací, no... Jednoduše, víš co? Nevím. To si mám zničit domov? Tak tohle bych od vás... To bych od vás opravdu nečekala. To ne. Dále. Pojď. Přeji dobrý den. Šeherezádo. Jak se máte? Děkuji, mám se dobře. A vy se máte jak? Děkuji, také dobře. Právě jsme tu s Onurem mluvili o datu vaší svatby.
Posaď se. Nebudu vás rušit. Ale jděte, sedněte si. Tak co, už víte, koho pozvete? A už máte družičky? Vždyť budeme mít hosty i ze zahraničí. Řešíme to, neboj se. Je to moc práce. Je poledne. Nepůjdeme se naobědvat? Najíme se a přitom probereme detaily vaší svatby. Dobře. Holky, opatrujte se. Vážně odcházíte, pane Alikemane? Postarejte se mi o děti. Prosím, věřím vám. Ano? A jakou máte představu o svatebních šatech? To ještě nevím. No, ale čas běží. Už teď bude třeba je objednat. Víte, červen je měsíc svateb. Abychom to všechno stihli, vyberte si model a pak následují zkoušky. Paní Nurhayat? V tak krátkém čase to může být problém. Pokud nemáte speciální požadavek, tak bych vás ráda seznámila s mojí švadlenou. Samozřejmě, to budu ráda. Proč ne? Paní Šermin je dobrá, hlavně na svatební Jistě. Šaty. Ať počkají. Bude mít radost, že bude šít šaty pro Onurovu ženu. Jsem si jistá, viď, Onure? Omlouvám se. Mluvím o paní Šermin, švadleně. Ta bude moc ráda, že bude tvé ženě moci ušít svatební šaty. Asi jo. Jestli souhlasí Šeherezáda. Ovšem. Dobrá. Tak já si o tom s paní Šermin popovídám. Ta debata je hezká, ale my už musíme jít. Máme ve firmě důležitou práci. A Kerem je nemocný. Tak běž sám. My s Šeherezádou ještě posedíme. Že, Šeherezádo? Moc ráda. Dobře. Jak chcete. Dáme si kávu. Musím už jít, pardon. Tak zatím. Děkuji pěkně. Tak, prosím. Poprvé jsme my dvě takhle sami. Ano. Škoda, že se nám to nepodařilo už dříve. Ale to nevadí. Lepší později než nikdy. Určitě teď budeme mít více času na takováto setkání. Ano. Víte, to, že jste se s Onurem rozhodli vzít, bylo pro mě překvapením. Nebudu to před vámi tajit, Šeherezádo.
Nemohla jsem si na to zvyknout. Já to vím. Víte, pocházíme z poněkud odlišného prostředí. Jsme všem na očích. Ale cítím to jako veliké štěstí, že se můj syn rozhodl oženit se s tak vzdělanou, úspěšnou a krásnou ženou, jako jste vy. Zasloužíte si být jeho ženou? Onurův otec, Musim Aksal, měl v prvních letech po založení firmy Binyapi dost problémů. Byly to naše problémy, finanční, ale i existenční. Firma už bohužel prošla mnoha nešťastnými událostmi. To věřím. A nebylo proto vždy snadné nést váhu příjmení Aksal. Je pro nás moc důležité předat to příjmení tomu, kdo si to zaslouží. A vy, jako Onurova manželka, se stanete součástí rodiny Binyapi Holdingu. Ale i váš syn, samozřejmě. I když on samozřejmě nenosí příjmení Aksal. Pochopila jsem, co se mi snažíte říct. Já budu mluvit otevřeně. Nejdřív vám musím říct, že příjmení mého syna je Evliaolu. A navždy už Evliaolu zůstane. Můj syn nepotřebuje ani Onurovo příjmení, ani jeho bohatství. Můžete si být jistá, že si budu brát Onura. Nikoli firmu Binyapi. Ani můj syn, ani já netoužíme po cizím bohatství. A to se nikdy nezmění. Můžete být klidná. Máš víc ramínek? Jsou nahoře. Ani do továrny nejdeš? Ani do továrny, ani do obchodu. Jsem jen tady, Chancel. Co bude s tvými dětmi? Uvidím je. Najdu řešení. Ty se tím nevzrušuj a odpočívej. Bojím se, Ali Kemale, že zůstanu bez tebe. To se neboj. Budu pořád s tebou, Prý stojíte při mně. Neměli jste mi být oporou, otče? Byla to jenom slova? Ne, nebyla to jen slova. Samozřejmě, že jsme ti oporou. Fizun, jsi naše dcera. A vždycky i budeš. Ale spolu jste nešťastní. Když v domě není klidu, tak to řeš. A řešením je rozvod s Ali Kemalem, otče? Je mi vás líto. Nerozváděj se. Žijte odděleně a uvidíme, co přinese čas. No tohle. Místo toho, abyste ho vytahal za ucho a přivedl domů, říkáte, abychom se rozvedli. Rodiče přece nikdy nechtějí zničit svoji rodinu. A my, že nechceme, aby se vrátil domů? Proč se nevrátil? Našel klid tam, kde je. Co jsem udělala, že Ali Kemal neměl doma klid, otče? Nepřijala jsem ho snad zpátky, když se rozhodl vrátit od té ženy? S Ali Kemalem se rozvedu a on se okamžitě bez uzardění ožení s tou ženskou. A to se vám bude líbit? Bude se vám líbit, že si váš syn vezme ženu, se kterou mě podváděl? A co řeknete lidem? Ne, to se nestane. Jak to, že se to nestane, otče? Jak to? Ne. Ali Kemal se načeká. I ta děvka si počká. Nerozvedu se s ním, to raději zemřu. Má pravdu, pane Burhane. Co uděláme, paní Nadide?
Řeknu mu, aby se vrátil a on si něco udělá. Co to říkáte, pane Burhane? Gany, táta zas odešel? Princezno, nemysli na to, jo? Táta a máma se spolu rozvedou? Jak vás tohle napadlo? Nebojte se. Pojďte, radši si zahrajeme Monopoly. Ať se nerozvádějí, chci, abychom byli všichni spolu. Co to říkáš, to se nestane. Ale když táta odcházel, vzal si sebou všechny své věci. Ale všš, nepláč. Tak co, Onure, už máte vybrané datum svatby? Máme, 9. červen. A tak červen, měsíc svateb. A kde to bude? Tak to ještě nevíme. Ale dům už jste vybrali. No, se bavíte všechno. Betuli mi něco řekla. Ta je moc ráda, že se budete brát. Tak a už máte vybrané šaty? Byli jste už švadleny? Ještě ne. Máma chce, aby je šila její švadlena. Paní Šermina, ta je perfektní. Nebude vadit, když si lehnu. Ovšem, že ne. Unavujem tě, promiň nám to, prosím. Nepůjdeme už? Půjdem. Děkujeme, Seval. Tak pojď, jídlo je hotové. Dej si, já nebudu. Fakt ne? Udělala jsem tvé oblíbené kuře. Nenuť mě, Melek, nechci. Volala si Keremovi? Nevolala. Proč? Je nemocný. Nebyl v práci. Benu, co se mezi vámi stalo? Tak povídej. Nevím o čem. Rozešli jsme se. Proč? Konec. Je to moje chyba. Pro boha, proč? To pro tohle? Benu, vzpamatuj se. Přestaň pít. A jak se Seval zajímá o naši svatbu? Má to moc ráda. Není jako máma. Kdyby to měla organizovat, zešílela by. Je ti něco? Ne, nic. Proč? Tak, jsi zamlkla. Nejsem. Máma něco řekla? Ne, co by říkala? A pak, když jsem odešel, o čem jste mluvili? No, znáš to, o všem možném. Třeba? No, o těch přípravách na svatbu. Jaký je to stres? Synku, zase máš teplotu. Že? On blouzní. Že? Šerezáno, miluju tě. Dále.
Co je to? Manželská smlouva. To taky vidím. Já se ptám, co to má být? Můžeš se prosím uklidnit? Co tohle má znamenat? Vyslechneš mě? Já dobře vím, za koho se vdávám. Nechci, aby si to někdo špatně vysvětlil. Prosím, pochop mě. A jak to myslíš? Nemusíme to rozvádět. Hele, pokud tu smlouvu podepíšeš, ani já, ani Kán nebudeme mít právo na Biniapy. Nechci, aby vzniklo nějaké nedorozumění. Fajn, ale nejdřív mi odpověz. Kdo to tak pochopí? Jaké nedorozumění? Ty nejsi jediným majitelem Biniapy. Máš společníky. Kerema, to on to špatně pochopí? Ale jsou další. Pan Burak, paní Seval. To napadlo matku? Ne, vlastně ne. Šeherezádo. Onure, opravdu je to můj nápad. Pokud to podepíšeš, budu moc ráda. Šeherezádo, my se budeme brát. A ne zakládat nějakou firmu. Ty, Kan a já budeme rodina. Ta se nezakládá smlouvou. Samozřejmě, ale... Stokrát jsem ti řekl, to, co je moje, je i tvoje. Všechno je tvoje. I můj život. Už nechci slyšet takovou hloupost. Roztrhej to. Prosím. Příště uvidíte. Kromě toho, jsem si jistá, že ty fotky z Benu mají nějaké vysvětlení. Já už jsem na to zapomněla. Udělej to samé. Podle tebe nemá právo vidět děti? A proč? Podle tebe by měl mít na to právo? Ovšem. Chceme ti něco říct. My se s Onurem... Já vím, vezmete se. Tak lehce jsi se mě vzdal. Nepotřebuji i já trochu pochopení. Zlobím se snad. Volala Fizunina máma, že ještě nedostala kapesné. Jak to, že nedostala? Dal jsem peníze Ganimu, aby je poslal. A ještě Benu a Melek. Proč zrovna je? A proč ne? Myslela jsem, že se s ní nevídáš. Ne. Šehrezáda nechá Onura a rozejdou se. Ale jdi. Zázrak bude, když na ní zapomeneš. Nebo se do Benu fakt zamiluješ. Kam jedeme? Já tě unáším.